Takže zdravím všechny, já jsem Mogi, vítám vás u dalšího videa a tentokrát tu máme druhý sneak peek na další aktualizaci v Clash of Clans. Tak, a je tu teda nový Dark Spell z Dark Spell Factor Kill Level 4, který jste si už mohli všimnout v minulém sneak peeku. Vy jste mi tom sami psali do komentářů, že jste si toho všimli. Ta Dark Spell Factorka 4 vypadá trošili linku jako ta Townhall 11, už tam chytá nějaký ten vzlet. No, každopádně, Skeleton Spell se bude moct upgradeovat maximálně až na level 4, bude dostupný od Townhallu level 9. A teďka se teda podíváme, jak vlastně funguje a na nějaký ty jeho funkce. Takže tady můžete teďka vidět u goblinů, jak vlastně to funguje. A tady ten Skeleton Spell je opravdu strašně šikovný, protože on vám může samozřejmě vylákat Clan Castle. Potom, pokud jsou single inferna a vy na nějakýho týpka jedete s golemama a nechcete, aby vám to vlastně zmizelo hned ty golemové, tak tam dáte rychle ten Skeleton Spell, na který se zaměří ty inferna, pokud tam samozřejmě není třeba vizertorka, která se o to postará hned, jo. No a potom vám to teda ještě může pomoct v 50%, pokud prostě máte 49 třeba procent a potřebujete dát 50%, tak to hodíte kdekoliv po bejsce, což teda jde. No a tohle by bylo teda z tohohle strašně rychlýho sneak peeku všechno. Já doufám, že se vám tady ten sneak peek líbil, pokud ano, tak ho nezapomeňte hodnotit lajkem. Já se teda na vás těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a čus.